jmenuji se Matoušek a dnes bych vám rád představil nový model fotoaparátu Samsung VB250F. Jedná se o velmi zajímavý fotoaparát, který má 18-násobný optický zoom, poměrně širokouhlý objektiv s velmi dobrou světelností a širší ohnisko 24 mm. Ze zadní strany dotykový displej rozměru 3 palců. Nastavení přístroje je na horní straně primárně kruhovým voličem, kde si zvolíte buď standardní nastavení, nebo výběr mezi fotografováním a změnou scénických režimů, případně manuálních režimů a nastavení času a clony, nebo klasického programu, případně připojením fotoaparátu k Wi-Fi síti. Tento přístroj je v několika barevných variantách. Součástí balení je nabíječka, USB kabel a poutko na zápěstí, včetně návodu v českém jazyce. Na horní straně přístroje se také aktivuje blesk po stisknutí tlačítka a samotné zapnutí fotoaparátu, včetně propojení přístroje s Wi-Fi sítí. Po zapnutí se na zadní straně a zmáčknutí tlačítka Wi-Fi síť dá dotykem vybrat mezi konkrétním nastavením. Fotoaparát se připojuje z pravé strany USB kabel k počítači, případně ze spodní strany k nabíječce. Součástí fotoaparátu je také akumulátor a ze spodní strany včetně akumulátoru vkládáte i paměťovou kartu. Typ karty je SD nebo SDHC, případně SDXC. Na spodní straně je také závit na montáž fotoaparátu na stativ. Přístroj lze také díky Wi-Fi připojení ovládat pomocí mobilních telefonů anebo tabletů s aplikací Android, kterou lze stáhnout zdarma z internetových stránek. Tento fotoaparát je také zajímavý snímacím senzorem CMOS, který je vhodný pro fotografování v horších světelných podmínkách a poradí se tak i při vyšším ISO, případně v automatických režimech. Na zadní straně displeje je vidět ikonka pro připojení fotoaparátu k Wi-Fi, případně na výběr z některých scénických nebo na výběr z typu ovládání přístroje je možné i exponovat dotykem takto, případně tuto funkci vypnout anebo se dostat i do menu. Na pravé straně vidíte tlačítko nahrávání videa jedním stiskem, tlačítko menu, případně tlačítko pro prohlížení snímků, návrat z určitého nastavení, tlačítko mazání snímků a kruhový volič, kterým se pohybujete v menu, případně nastavujete ukazatel na displeji, samospoušť anebo nastavení blesku, případně režim fotoaparátu pro snímání makrosnímků anebo za manuální zaostřování. Fotoaparát VB250F doporučuji aktivním uživatelům mobilních telefonů i fotoaparátů s funkcí Wi-Fi, kde vlastně pomocí těchto dvou přístrojů propojením tento fotoaparát můžete ovládat. Dále, kteří chtějí mít kontrolu jak na nastavení fotoaparátu v manuálních režimech, tak i v automatických režimech. A celkově fotoaparát má spoustu dalších interních nastavení pro lepší ovládání přístroje. Fotoaparát VB250F bych doporučil náročnějším amatérům a těm, kteří chtějí mít více funkcí v jednom přístroji za poměrně velmi dobrou cenu a chtějí fotoaparát ovládat také pomocí mobilního telefonu. Samsung VB250F můžete zakoupit na našich prodejnách ve Spálené a v Lidické ulici v Praze, případně v Brně anebo Ostravě, anebo také na www.megapixel.cz.